17 hlavy, 32, 33 židlí, jedna katedra, jedna židle. Já určitě zařídím to přestěhování. Takže já jsem strašně rád, že teďka ta fronta před školou, což jsem viděl poprvé, že to dobře dopadlo, že jsme konečně zase naspátek ve svých prostorách, ovšem nebylo by to, říkám na rovinu, kdyby nebylo města a asociace soukromých škol. Když jsem požádal město o pomoc, náměstek, pan Daniel Pavlas, okamžitě svolal jednání, okamžitě. Přišel tam i pan magistr Kolder, který za asociaci zasáhl a navíc, já už to teďka můžu říct, mi nabídl náhradní prostory u sebe na Dakolu, protože se s Laďou taky dost dlouho známe, čímž pádem Tesarčík ztratil své zbraně z rukou a já, ať se mě říká, že jsem neschopný živel a vy mě možná proto nemáte rádi, jsem se podřídil autoritě pana Pavlase a pana Koldera a hodně jsem ustoupil ze svých požadavků, to si vyřeší soud a podepsal jsem smlouvu, kde tady minimálně dokončíme tento školní rok, ale dokonce, když jsme s panem Tesarčíkem podepisovali, byly z jeho strany náznaky, že by byl rád, kdybych tady pokračoval. Řekli jsme si, že tak měsíci od sebe dáme pokoj a pak uvidíme. Další věc, kterou chci říct, je velice důležitá, prosím vás, vy jako novináři, když někde říkáte, že někdo má dluh 4 miliony druhů, říkejte údajně, nebo ten někdo říká, protože opravdu prohlašuji, že naše škola a já nemám vůči panu Tesarčíkovi a jeho firmám žádné závazky. Ano, probíhá soud mezi tou třetí firmou a panem Tesarčíkem o uznání závazku a jakmile to soud rozřeší, pokud tam ta firma bude něco dlužit, doplatím. A to je hlavní meritum věci. A poslední věc, kterou chci říct, že chci poděkovat, nebudu děkovat někomu tak, ale chci poděkovat našim dětskám, našim učitelům, rodičům, že se zachovali tak, jak se zachovali, že jim opravdu šlo o tu školu, jak se teďka tady s těma kuřákama bavil, byli rádi, že se můžou vrátit do školy. A nakonec děkuji i vám, sice nemusela to být taková aféra, ale jsem rád, že i vy jste pomohli tomu, že to skončilo, řekněme, šťastně. Děkuju vám, díky moc.